Na cukrovaru zmizel jeden přístřešek na kontejnery, další se upravují. Rozhodla o tom rada města na doporučení dopravní komise. Jejich členové pečlivě zkoumali situaci na sídlišti a možnosti rozšíření parkovacích míst. Úpravy přístřešků na kontejnery tu provádí technické služby města. Mají na to 243 tisíce korun, které zbyly z rekonstrukce parkoviště ve Štefánikově ulici. Díky těmto úpravám by mělo vzniknout na cukrovaru 8 nových parkovacích míst. Dalším cílem je umístit do přístřešků také kontejnery na separovaný sběr, aby nestály na ulici.